Takže přátelé, kamarádi, vážení diváci, já vás zdravím. Hele, já jsem dobojoval slovenský rozvoz a máme tady další den, máme tady další pracovní den a já jsem si byl naložit. Právě opouštím firmu, pro kterou rozvážíme zboží. Jsem na Oravě na Slovensku a vyrážím směr Jižní Morava, Vysočina a Jižní Čechy. Můj oblíbený rozvoz. V plánu mám ještě to, že v Žilině bych chtěl umít auto. Doufám, že v Žilině bude fungovat myčka. Tady na Oravě je jednak všechno zamrzlé a další věc, když vidíš ty silnice, tak tady se to prostě momentálně nevyplatí umývat. Takže já přes ten největší bordel, co je na silnicích, dojedu až do Žiliny. A tam mám v plánu autíčko umýt. Přesuneme se na první vykládku. První vykládku máme ve Znojmě, jako minulý týden. A ráno začneme vykládat, takže dneska absolutní pohoda, absolutní klídek. Na to, jaký byl včera blázinec, jak mě pan šéf, pan dispečer naháněli, abych všechno postíhal, že se bude ještě večer nebo v noci nakládat. Tak nakonec nic z toho. Zboží jsme nakládali až dneska, nebylo to včera všechno vyrobené. Takže máme zhruba 14 hodin odpoledne. Krásně, slunečno. A já vyrážím na cesty, kamarádi. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest night, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. Self-download only road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you know them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Takže dobré ránečko, dobrý den, přátelé, kamarádi, já se vám hlásím ze Znojma. Vlastně tady začíná moje česká trasa rozvozu. Přijel jsem vlastně už včera jsem tady zakempoval, pospal, no a máme ránečko. Já jsem na tom svém obvyklém, oblíbeném parkovišti, dal jsem snídani, dal jsem kávičku. No a jdeme pracovat. Máme 8 hodin 30 minut. Vyrážím na svoji první vykládku. Hele, dneska takto z rána, hned z rána, takto netradiční pohled na pana řidiče, pohled na mě. Já jsem vlastně se vychystal a jedeme vlastně první vykládku Znojmo. Potom máme můj obvyklý rozvoz po Jižní Moravě, Jižních Čechách. S tím, že dneska se budeme, přátelé, motat i po Vysočině. Takže pojedeme do Jihlavy, pojedeme do Třebíče, co tam máme, Velké Meziříčí, tam máme několik vykládek, budeme v Humpolci, budeme v Pejřimově, takže bude to hodně zajímavé. Každopádně zase rozvoz zhruba na 2 dny. Končíme na Šumavě, tuším, že Prachatice, Volary, to jsou poslední destinace tohoto rozvozu. Tento týden vlastně jsem už jednu točku udělal, to jsem měl vlastně rychlý rozvoz po Slovensku. To se mi zadařilo, to byl rozvoz, který jsem vlastně zvládl v rámci jednoho dne. I když teda bylo to opravdu, jak se říká, o hubu, bylo to hodně drsné, hodně náročné, nicméně postíhalo se.
Včera bylo úterý, já už nevím ani co je za den, ale včera bylo úterý, včera jsem trošku oddychl, ale chlapci měli vyrobené, bylo vyrobené, takže okolo nějaké 14. hodiny se naložilo. Já jsem ještě vlastně byl na firmě, byl jsem u šéfa, tam jsme řešili nějaké věci. Dali jsme oběd, dali jsme kávičku, já jsem poumýval auto, pozor přátelé, mám umyté, naleštěné auto. Takže umyl jsem auto, no a vyrazil jsem. Absolutně v klídku, absolutně v pohodě. Hodně z vás si stěžuje, že v těch videích není vidět pana řidiče, není vidět pana kameramana, takže dneska začínáme den takto hned z hurta, pohledem na mě, rozespatý, nenastajlovaný, spousta fanoušků říká jakoby spuchnutý, tak ne, hele, nejsem nemocnej, aspoň si to myslím, maximálně tak na hlavu z téhleté práce, ale zase trošku změna, abyste viděli, abyste měli tu čest vidět blázná člověka, který se baví těmito videí, který, rozvíjte si slečno, který pro vás připravuje tato videa, vymýšlí tato videa, takže kamarádi, ahoj, hezký den, všem vám přeju hezký den. No a další věc ještě, jsme v lokalitě, kde jsme byli minulý týden a neustále točit ty samé záběry se mi nechce. Ani nechci, ani nebudu, takže já se, kamarádi, takto snažím ta videa dělat tak, aby byla zajímavá, aby byla atraktivní, aby za každým, i když jezdíme pomalu stejné destinace, ale aby za každým to bylo trošičku jiné, aby vás to pobavilo, aby vás to zaujalo, aby se vám to líbilo, bo to jde. Tady jsme na té vykládce, kde vlastně kdysi byly ty kočky, spousta koček, maček tady běhalo, já jsem je i krmil. Nevím, je zima, kočky se odstěhovaly, myslím tím čtyřnohé kočky. Ale na prodejně máme dvounohé kočky, takže jdeme se na ty dvounohé kočky podívat. Tady máme jeden kus, takže to bude rychlá akce, velice rychlá akce. No a budeme pokračovat dál. Takže tady takhle si musím několikrát nadsouvat, je to tady dosti malé, ale zase vždycky si je potřeba najít něco pozitivního. Dneska tady nestojí žádný osobák, takže pohoda. No. Ale venku máme -2, takže já si dám bundičku, dám si kulíška. Takže tam nesejmu ty schody. Dneska se mi nic nechce, kamarádi. Vůbec nic, měl jsem takovou divnou noc. Jako asi jsem dal na vysoký stupeň nezávislý topení. A hele, takový teplo mi bylo a byl jsem línej slízt dolů a jít to snížit. Takže ne, že bych se pekl, ale spalo se mi ne moc dobře. Kamarádi, dost bylo povídání, běžím pracovat. No kamarádi, tak já jsem tady, hele, nemám vyložené ještě. Tady, co se tady stalo? Normálně jdu vykladat a na vstupu do skladu, tady u té rampy, kam jsem nacouvával, tak ohromná cedule, zboží přijímáme hlavním vchodem, tak si říkám, co se děje? No tak já musím přeparkovat, celé jsem to oběhl, šel jsem se paní zeptat, paní mi řekla, My jsme ztratili klíč od skladu, takže oni nemají klíč. Klíč, doneste mi klíč. Takže oni nemají klíč, takže já musím zaparkovat takto tady. Pozor, nesmím na chodníku, i když čekat možná můžu, ale tady nebudu riskovat. Takže jdeme vykládat zboží hlavním vchodem. Takže pokus číslo 2 o vykládku ve Znojmě. Takže vykládečka z Znojma úspěšně za mnou. S paní jsme ještě popovídali. Já jsem tam byl minulý týden, takže jsme se zasmáli, že se mi tam velice líbí. Jinak to jsou zlatý lidi. Tak prakticky všichni tady na tom rozvoze jsou superoví. Takže zboží vyložené. Vrácený kamion s vlekem tam vlastně v tom lesíku, no bylo tam náledí, bylo tam přátelé náledí, ono se to nezdá, ono to nevypadá, ale je -3 stupně a jsou určité úseky, kde se ta silnice klouže a smeká.
Takže člověk musí dávat pozor. Chudák, ten to tam rozstřelil teda pořádně. No a já se přesouvám do městečka Jemnice. Taková menší zajišťka, protože vlastně tady v Moravských Budějovicích já bych bočil směr Třebíč, kde máme další vykládky. Ale nejprve musíme do Jemnice a vlastně potom přes Třebíč, Velké Meziříčí, Jihlavu, vlastně pojedeme až do Humpolce. A potom z Humpolce musíme spěchat do Českých Budějovic, kde samozřejmě máme termínované vykládky. Tak ona jedna je i v Jihlavě, jo? Tuším, že Jihlava je nějakých 13.45, teď mi volala paní obchodní zástupkyně, tak se mě také ptala, jestli to stíhám, říkám, nevím, myslím 13.45, že říkala paní. Uvidím, jako vy to znáte, vy znáte ten můj názor, nebo ten můj styl práce, já tohle to neřeším, tyhle ty termíny. Nějak moc mě to netrápí, vzhledem k tomu, že když na to kouknu, tak vidím jasně, že se to stihnout nedá, jo? Takže uvidíme dneska. Každopádně ty obchodňáky tam máme. Máme tam obchodňák v Jihlavě a máme tam obchodní domy v Budějicích. Ráno mě ještě na parkovišti ve Znojmě vytočil nějaký chlap, přišel tam žebrat o peníze, ale víš co, to nebyl takovej typický chudák bezdomovec. Jo, to byl prostě vyčůránek, tak to řeknu, vyčůránek, který prostě chodí otravovat lidi a žije na jejich dobrotě, protože tam byla paní, zaměstnankyně vlastně toho Alberta, kde já parkuju, co se stará vlastně o košíky, vozíky vlastně pro zákazníky, o ty odpadkové koše, tak jsme tam spolu chvilku pokecali a paní mi říká, tenhle ten chlap, dávejte si na něj pozor, ten tady zkoušel na lidi tyhle ty praktiky, tuhle tu svoji taktiku už před Vánocema, potom tady 14 dní nebyl, teď už tady je druhý nebo třetí týden zase. Já jsem tam byl minulý týden, tam ten chlap nebyl, ale přiznám se, byla strašná zima. Jo, byla strašná zima, takže byl asi někde zalezlej, ale dneska, hele, já jsem se probudil, slezl jsem dolů a už tam okolo auta stepoval prostě týpek a víte, rozbilo se mi auto, nemám na opravu a nějaké mince, nějaké peníze, aspoň 30 korun českých, nemáte, pane. Jo. Jako nemám rád tyhle ty lidi, jako samozřejmě stát se může cokoliv, jo, ale tohle to je tak průhledný trik, že opravdu, já nevím, na to, kdo naletí, tak je chudák, jo. Kdo naletí tomuhle chlápkovi nebo takovýmhle lidem, že jim potom něco dá, tak jako strašný, no. No hele, jiná klasika, jo, umyl jsem auto, takže nám začalo jemně poprchávat. Tak na to já už jsem si zvykl, no, ale co je větší problém, že teplota venku -2, -3, tak se mi to tak mění na tom teploměru. A jemně prší, takže pozor, páni řidiči, pozor na náledí. Já doufám, že to je jenom tady a potom dál, že ty cesty budou už v pohodě. A vlastně já tudy pojedu zpátky, já jdu do té Jemnice a potom vlastně tudy musím jít asi zpátky. No jasně. No takže my už jsme v Moravských Budějovicích, já jsem vyložil Jemnicu. Jemnica, expresně rychlá vykládka, no a vlastně valím přes Moravské Budějovice do Třebíče. V Třebíči máme vykládku v samotném centru v tom tunelu. Tady v Moravských Budějovicích použijeme zkratku přímo přes město. Tady máme podjezd 3,3, vím přesně, že to dáme, takže už ani nepřibržďuju. Přiznám se, machruju, frajeřím, ale kdysi vák, když jsem to zkoušel, tak jsem měl poměrně dost strach, jestli se tam vejdu. Ale vím to přesně, že to podjedu, protože hned za tím podjezdem mám firmu, kam jezdím také často vykládat zboží. Dneska teda bohužel ne, dneska tam nejedeme. Dneska tudy jenom proletíme a spěcháme do Třebíče. No, tady za panem Vonkou, pekařství Vonka, tady za panem Vonkou se dáme doleva. Tady je dost blbý výjíždění, takový, no je to do kopce, no. Tady chce, musíš to mít, jak se říká, v ruce a v noze, no. Vyjedeš a hned tady je přechod, na kterém jsou vždycky lidé, takže musíš zastavit, přibrzdit.
No, ale my pokračujeme dál. Tyjo, tady také jsem byl někdy, kdy jsem tu byl naposledy, kamarádi, kdo sledujete pravidelně videa. Někdy tak v polovině prosince, polovina prosince 2023, jsem tady byl asi naposledy, vím, že tady měli vánoční výzdobu. Tak ona ta vánoční výzdoba v některých městech je ještě stále. Například, když jezdím přes Makov, tak Horní Bečva měla tak luxusní výzdobu, že si ji tam nechali a mají ji tam stále. Ale bylo to tam nádherný. Tam vlastně to centrum Horní Bečvy, to je cesta na Makov, tak to bylo vysvícené teda luxusně. Tak my se dáme tady na Jaroměřice nad Rokytnou a to je tady paní kurýrka DPDčková paní kurýrka, kolegyně dodávkářka, zamávala. Hele, já co jezdím tyhle regiony, tak fakt čím dál tím víc lidí si toho auta všímá a hlavně mě zdraví, mává. Ale to jsou už nejenom šoféři profesionálové, dodávkáři, kurýři, pekaři nebo kamionáci. Hele, ale mě mávají normálně lidi v osobních autech, mě mávají maminky s dětma, když jdou na procházku. Nevím, jestli jsem takový fešák, hezoun, šprýmař. Ne, dělají to ty videa, kamarádi, já si toho vážím a děkuji moc za přízeň, děkuji moc za sledování, díky moc, všech si vás vážím. No, takže my už jsme v Třebíči, tady je to popísku. Hele, tady kdybych jel rovně, tak bych se zasekl pod podjezdem, je to cesta, kudy bych jel na moji vykládku, ale je tam podjezd pouze 3 metry vysoký, takže já musím celé město takto objet, protože mám 3,23 výšku. Takže tady okolo místní Shellky, šel bych natankovat, ale ne, ztráta času a ještě tady nějakou naftu máme. Pustíme pana busmena, pojeď. Busmeny, ty já mám rád. To je kromě popeláře další práce, kterou bych chtěl asi dělat. Popeláře nebo autobusáka. Hele, autobusák. Lidi si sami nastoupěj, sami si vystoupěj. Ty jenom otevíráš dveře. Tady já musím všechno naložit, vyložit, vynosit. Tento týden jedeme, přátelé, už druhou točku, druhý rozvoz. Jo, já jsem tak unavený, tak vytahaný ruce mám, jo. Svalovice. Křeče ve svalech. Nevím, jak to nazvat. Reklamace u koncových zákazníků. Pane, vyneste mi to nahoru, nainstalujte, namontujte. Jo, otevřte mi to, rozbalte mi to, já si to chci zkontrolovat. Ne, tyjo, radši do IKOMu. A takhle si jezdit s autobusem, myslím si, že by to... Co ta kamera? Jo, tak to do IKOMu a člověk by byl v klidu. Ještě by posrandoval s těma cestujícíma. Nevím, no, tak zajímavá práce by to byla určitě. Samozřejmě zodpovědnost. To je druhá věc, jo. Tady mě ani tak tolik nezajímá, co ty balíky tam vzadu dělají, jo. Ale v tom autobuse ty lidi, jo, jako to zase je druhá stránka věci, přátelé, to je o té zodpovědnosti, no. Takže my jedeme do centra města Třebíč a tady máme vykládku u naší známé paní Boženky. Doufám, že paní Boženka tam bude. A doufám, že tam paní Boženka bude mít pana skladníka, kterému to jenom odevzdám a pojedu dopryč. Protože jinak to tady běžně funguje takovým stylem, že to vyložím, naložím to do výtahu, výtahem to vyvezu v té, já nevím, jak to nazvat, obchodní dům, v tom obchodním domě, v té budově, to vlastně výtahem vyvezu na třetí patro, kde sídlí prodejna nábytku a tam to z toho výtahu musím ještě vyladovat přímo do skladu. Uvidíme, jak to bude probíhat dneska. No, pán se nějak motá, pane, máme 10 hodin a vy už jste nalitej. No víš, v Třebíči, tady je všechno možné. Nevím, jestli jste ho viděli po pravé straně na tom chodníku. Ten se tam skoro svalil. Hm.
ty pohledy těch lidí, jako, ale to byste museli vidět, kamarádi, jo, jako, člověk, když takhle jakože si všímá, hlavně v těch městech, kde je velká frekvence, velký pohyb lidí, jo, když si všímáš na těch zastávkách, jo, nebo dejme tomu na těch chodnicích ty lidi, jo, to někdy jsou takové pohledy, že to je k nezaplacení. No, takže tady v tom obchodním domě po pravé straně, tady vykládáme, ale jezdí se tady do takového tunýlku. Paní, běžte, máte zelenou, no já vím, že se vám moje auto líbí, vy se mě taky líbíte. Ale máte zelenou, tak se nezdržujte a pokračujte. No, tak uvidíme, jak to tady bude probíhat, uvidíme, co se tady bude dít, ale vypadá to, děkuji paní, děkuji. Vypadá to tu pěkně, vypadá to tu suprově, protože tu nikdo není, není tu žádné velké auto, tak. No jasný. Tady nějaký zákazník asi s tím trafikem malým červeným si přijel pro zbožíčko. Já to udělám jednoduše, udělám to tak, že se rovnou tady u těch děvčat v potravinách otočím. Doufám, že tady něco nezničím. Jo, to je prostě tady všechno na milimetr. Všechno vypočítané na milimetr, tady po levé straně mám zábradlí. Nevím, to zábradlí nevidím, takže radši popu. No jasně, zábradlí je černé, takže ve tmě není vidět. Pokud je pan řidič slepý jako já. Co holky, ukážete mě? Kočky, co? Bylo by dobrý, kdybyste mi mávli a řekli, hele, máš to tam dobrý. Ne, dobře, děvčata tam mají pauzu na cigaretku. Jsou prodavačky z místních potravin. No já se hodím tady takto k těm popelnicím. Zákaz parkování, hele, zákaz parkování, značka, že auto bude odtažené, ale proč ne, týpek je asi místní, tak se tady takhle nahuláká přímo před tu garáž, tak možná ta garáž je jeho. Nevadí, asi tam za něj a on má smůlu. No tak teď zrovna já jdu odjíždět a paninka se sem bude cpát s tím Oplem. No, co tady teď jdete dělat? No, já potřebuju jet. Dobře, tak já na vás kašlu, poraďte si, jak chcete. Nebudu ohleduplný, nebudu tolerantní. Tohle to je věc pro zásobování, takže bohužel paní máte smůlu. Jsem zvědavej, co vymyslíte, jsem zvědavej, co uděláte. Jako miluju zákazníky, kteří takto využívají dvory, vjezdy pro zásobování, aby si mohli v Penny Marketu udělat nákup. No, jinak kamarádi, takže akce Třebíč úspěšně za námi. Hele, dneska se mi stalo, že jsem přijel a paní majitelka vlastně vyprovázela zákazníka k tomu červenému trafiku, ten malý Renaultík, co tam byl. Tak vlastně zákazník si tam vyzvedával nějaké zboží, tak paní majitelka ho odprovázela, takže já jsem využil situace. A rovnou jsem to zboží vyložil, ale samozřejmě paní tam je sama, takže jsem jí to vyvezl výtahem až nahoru do skladu. Nehledě na to, že vlastně potřebuju potvrdit doklady, razítko podpis, takže do té prodejny bych stejně musel vyběhnout po schodech, takže no stres, absolutně žádný problém, Třebíč je vyložená. No a teď jedeme směr Velké Meziříčí. To je nějakých 16 km, nicméně bohužel, tady jsme se trošku zdrželi a mám pocit, že tam přijedeme přesně v čase oběda, tak já doufám, že ve Velkém Meziříčí si nehrajou na oběd. Takže jo, máme zelenou, zamáváme Třebíči na shledanou, zase někdy příště, dovezu ti klíště. Hele, pan mi mává, ahoj pane, pan mi mával, normálně mě viděl a mával mi.
Já vždycky, kamarádi, tady na těch semaforech, na těch červených, když stojím, tak vždycky využívám čas. Rychle vždycky loknu 2-3 loky kávy, co tady mám v termosce. Jo, prostě vždycky tak musíš využít čas, jo. Vždycky, když prostě někde sebemenší chvilenku stojíš, jo, tak prostě do něčeho kousnout, zakousnout do nějakého jablka, nebo upít trošku kávy. Jinak se to nedá, no, v této práci. Všechno za poklusu, všechno za jízdy, všechno prostě za pohybu auta. Takže kamarádi, velké meziříčí mám vyložené. Tady akce vlastně dva v jednom. Tady jsem dvě místa vyložil, dva zákazníky vyložil na jednom místě, tak to řeknu. Takže rychlá akce. A pokračujeme směr Jihlava. Jenže já jsem teď začal študovat ty svoje noty, které mám vlastně k celému rozvozu. A Jihlava, obchodní dům s nábytkem, kam mám nějakých zhruba 20 kusů zboží. Mám terminovanou vykládku až v 16 hodin 45 minut. A přátelé, máme 12 hodin 5 minut. Takže já jsem zvědavý, co tam se mnou udělají. Jestli mě kluci vyloží, anebo jestli mě nechají čekat. Tak, tady starobylá brána, musíme se trefit přesně na prostředek. Jo, paráda. Vyšlo to, bránu jsem nesrazil, nezničil, nevezeme si ji sebou. No a jedeme směr Jihlava. Jo, hele, já nevím, proč jsem měl v paměti, že vykládka v té Jihlavě je 13.45. Já koukám teď tady do papíru a 16.45, to znamená těsně před závěrečnou, v těchto obchoděcích zhruba o 17. končí s přijímáním zboží. Jo, oni fungují, oni mají pro zákazníky otevřeno, tuším, že až do 8., ale zboží přijímají pouze do 17. No ale každopádně, jako mě to dosti komplikuje situaci, protože já se potřebuju, nebo chci, dostat dneska do Českých Budějovic, kde bych zakempoval a kde bych vlastně ráno pokračoval v této cestě, v tomto rozvoze. A vlastně po té Jihlavě tam mám ještě další 4 zákazníky. A ti zákazníci jsou úplně v jiné lokalitě, jo? Takže teď já nevím, no přemýšlím, co udělám, jak to vymyslím. V Jihlavě máme 2 vykládky. Na tu jednu to je úplně jasné, jedeme rovnou teď. No a vlastně uděláme to přesně. Ano, to bude na té části, nebo v té části města, kudy my přijedeme. Nepojedu po dálnici. Pojedu vlastně tady po té cestě přes Velký Beranov. Vyložíme prvního zákazníka. Potom v tom Mebelixu přibrzdíme. Uvidíme buď a nebo. No a když nás vykopou, když mě vyhoděj, řeknou, že mě nevyložej, tak najedeme na D1 a pojedeme vyložit Humpolec, Pelhřimov, no a do té Jihlavy se vrátím. Asi tak. Nic jiného tady nevymyslím, takže vzhůru do Jihlavy. Takže toto je metropole regionu Vysočina, toto je město Jihlava, neboli Jihlava. Tady místní Šelka, dokonce tady mají zatím dneska, co jsem viděl, nejlevnější naftu, 36,90 za litr. No, já jedu na svoji první vykládku v Jihlavě. Tuším, že tady dole pod tím kopcem vpravo je místní zoologická zahrada. Zoo Jihlava, nádherná, neskutečně nádherná zoo. Pokud jste ještě někdo nebyl, tak vřele doporučuji. Ideální na výlet s malejma dětma. Protože to není tak roztáhané, je to takové rodinné, takové příjemné. Fakt ta zoo Jihlava mě osobně se líbí velice. Tak, tady okolo místního nákupního centra, respektive obchodní dům. Jak to nazvat? Obchodní galerie? Je to prostě ten moderní obchodák, kde je prostě miliony obchodů. City Park, hele, City Park se to jmenuje. No, v každém městě se to jmenuje úplně jinak, jo, takže... Není to Olympie, je to City Park, Jihlava. Tak tady bočíme. Naštěstí dneska nemám vykládky v centru města. Tady bývají vykládky i přímo v centru.
to já dneska nemám. Dneska tady mám vlastně dvě zastávky. No, ta druhá zastávka, ten Mebelix, to bude ještě legrace. No, takže tato vykládka výhlavě je úplně v pohodě. Velice rád sem chodím, ale tak víš co. Jak říkám, ty místa, když má člověk najetý, tak je to brnkačka. Příjemný pan skladník, úplně v pohodě. No a jedeme zkusit štěstí do toho Mebelixu. Máme 13 hodin. De facto přibližně až za 4 hodiny bych tam měl být. No. 16.45, počítám dobře, ano. 3 hodiny 45 minut času. Víš, někdy se to dá, respektive někdy je to tak, jindy je to jinak. Někdy přijíždím pozdě, nadávají mi, že jedu pozdě, že nestíhám, že jsem tam měl být, dejme tomu, třeba i den před mým příjezdem. Ale v tom případě jedu velice brzy, no. A co je nejhorší, kamarádi, mám tam hodně věcí. Schválně jsem to počítal, tak tam je 18 kusů. Tady ještě navíc takový hodně blbý výjíždění. Jak to vypadá? Nejede, ten počká. A tadyhle ten odpočuje. Ahoj, paní. Jak to tu máme s tím odbočovacím pruhem? Ano, ten už je odsud, takže si tady nahulákáme do toho odbočovacího. Takže myslím, že to je tady doleva. Tady je orientační bod, místní pivovar, pivovar Ježek, jihlavské pivo. Říkám to dobře? V Jihlavě mají Ježka? Ano, ano, je to tak určitě. Kde mají nějakou reklamu? Kde je nějaká reklama? Ale tady vidím proti mě billboard. Ježek je to pivo, ano. Říkám to správně. Takže tady okolo pivovaru, okolo nemocnice a měli bychom být na vykládce. Kamarádi, dočte mi pěsti, aby mě vyložili, abych se sem nemusel vracet. Dost by mi to dneska zkomplikovalo moje plány. Jinak, hele, 8. vykládka za mnou. 8. vykládka dneska za mnou, takže jako super bomba. Takže tady máme po levé ruce jihlavskou nemocnici. Největší nemocnice v regionu. Krajské ředitelství policie po pravé straně. Ta nemocnice je ohromná, ohromná. Toto celé po levé straně, to bylo nemocnice. No a já teď musím dávat pozor, abych to nepřejel, protože tady vjezd pro to zásobování je úplně z druhé strany, než je parkoviště pro zákazníky. Takže to je tady, tady, za tím odpadkovým košem, za tou autobusovou zastávkou. A je tam jeden kamion, je tam jeden kamion, je tam jeden kamion. Doufám, že ten chlapec je vyložený. Doufám, že ten chlapec je na odjezdu. Uvidíme, no. Hodím to takto, aby mě to, ale on tam asi spí, aby mi to nezničil. Když bude couvat, tak to moje auto pan tracker neuvidí. Jo, to taky musíte dávat pozor. Uvažovat, jak parkujete, protože kamioňák, když couve s návěsem, tak ne všechno vidí, jo. Takže já jdu zkusit štěstí, kamarádi. No, takže přátelé. Jak říkala naše souška učitelka na základní škole, se slušností nejdál dojdeš, tak jsem pány skladníky velice slušně poprosil, jestli mě vyloží, no a ono se to podařilo. Takže vykládka zrealizována o 3 hodiny dříve, než jsem měl avízo, než jsem tady byl nahlášený. Pane, tady nebočíte, až ta další, ano, až ta další odbočka je pro zákazníky Mebelixu na parkoviště.
takový zmatený pán ve Fabii. To je to červené auto přede mnou. No ale každopádně kluci skladnický mi řekli, hele, ten kamioňák byl na nás drzej, tak si počká, my ho vykládat nejdeme. Takže seš tady, nacouvej si krampě a jdeme vykládat. Takže úplně paráda, super, luxusní akce, přátelé. Takže dobré ránečko, dobrý den, kamarádi, přátelé, vážení diváci, já vás zdravím z Českých Budějovic, hlásím se vám z Budějic. Já jsem tady večer zakempoval, přespal, vyrážím ze svého parkingu a jedeme na první vykládku. No, já se, kamarádi, přesouvám na moji první dnešní vykládku, ale přiznám se, v tomhle bláznivém rozvozu se začínám už nějak ztrácet. On ten rozvoz je super, jakože je to lokalita, zákazníci, kam jezdím rád prostě, lokalita, kterou poznám. Ale vzhledem k tomu, že byl totální chaos na Slovensku ve výrobní firmě, kde se nejprve mělo nakládat v pondělí, šéf a pan dispečer mě hnali, abych všechno postíhal, potom nakonec v 10 hodin večer to zrušili, nakládalo se v úterý, tak začíná mít silný pocit, že ty termínované vykládky, které vlastně já mám tady ve svých podkladech, mi nějakým způsobem nesedí s tím, co je u těch zákazníků. Já tuším zřejmě, kde je problém, ale hele, včera jsem chtěl zkusit ještě vyložit večer jednoho zákazníka, obchodní dům s nábytkem, přijel jsem tam, bylo 15 minut do závěrečné, kdy přijímají zboží, ano. Vlastně příjem zboží do 17. Já jsem přijel 16.45, říkám dobře, vyzkouším, podle mých podkladů jsem tam měl být včera. Včera to znamená, dneska je čtvrtek, co je dneska za den čtvrtek, takže ve středu jsem tam měl podle mých podkladů být. Nějakých 13.15. Já jsem tam přijel 16.45, říkám dobře, vyzkouším. Chlapec, velice příjemný, velice milý, velice ochotný, mě řekl, hele, jasný, pohoda, ale, já tě nevyložím, protože ty jsi nahlášený až na zítra v 15.30, řekl prostě úplně jiný čas. Takže trošičku chaos, trošičku zmatek a teď vyznej se v tom. Já se v tom tak trošku ztrácím, těch obchodních domů tady mám tady vícero takovýchto naplánovaných vykládek a jsem zvědavý, jak to celé dopadne. Na jednu z nich se právě teď přesouvám, tak uvidím, co se bude dít. Každopádně, přátelé, jsme v Budějcích. Co nás dneska čeká, máme tam vykládky tady ve městě, máme vykládky mimo České Budějovice, máme vykládky na Šumavě, takže je toho poměrně dost. Uvidíme, jak to budu stíhat. No, takže přátelé, kamarádi, máme čtvrtek, 9 hodin, 15 minut. Já přesně podle podkladů, které mám tady vedle sebe v deskách, jsem přistál na termínované vykládce. No a páni skladníci mi řekli, že jsem tady měl být v úterý v 11 hodin 45 minut. Ještě se mnou šli hádat, ještě mi to pan skladník ukazoval v počítači. Úterý 11.45, no. Trošičku takový menší problémek, no. No hele, v Českých Budějovicích nám prší, tak jako pršelo včera celý den. Já doufám, že to přestane dneska, aspoň na chvíli. Nechce se mi stále vyskakovat do toho deště, mokrej, vykládat zboží, potom zase se převlékat. Je to takový. Když nenaděláš si počasím nic, samozřejmě, jo, ale daleko lépe se pracuje, když neprší, jo, ty vykládky. Odplachtovávat, zaplachtovávat, teď zhazuješ plachtu vlastně vzadu. Nazbírá se ti za tu chvilku, co vykládáš, na té plachtě voda, takže celého tě to zleje vždycky. Taková sprcha, no, tak co už, no. Štve mě to, nemám rád takové počasí. Tak samozřejmě, kdo by měl rád práci venku za deště a sněhu třeba, že? No, máme zelenou.
stojím na benzince, potřebuju natankovat a máme tady dalšího romantika, kávičkáře nebo hotdogového maniaka. Prostě člověk si jde na benzínku koupit kávu nebo cokoliv jiného, ale nebude tankovat. Jo? Prostě stojí, řeknu, až za hadicema. Stojí na stojanu, ale až za hadicema. Má tu parkoviště jako kráva, to parkoviště je ale za budovou. Ne, on na to parkoviště nezajede, on má bavoráčka, on má X7 M paketu, tak prostě to hodí na stojany a prostě to tady zablokuje. Vedlejší stojany jsou obsazené, stojí tam osobáky, který tankují, to je jedna věc. Druhá věc, já když bych tam to auto i na surovo nějakým stylem, no nedám ho tam, kdybych ho tam nadspal, tak oni neotevřou dveře, ale prostě nevejdu se tam. Takže tohleto je věc, kterou já neskutečně odsuzuju, nesnáším to. Kdo mě sledujete, opravdu lidi, pokud na benzince nejdete tankovat, tak na ty stojany neparkujte. Proč to děláte? Jo, já už vidím, jak tam děvčata tomu týpkovi normálně dělají hotdogy. Schválně si počkáme, co ten magor do toho auta ponese. A je to běžná věc, tohleto jsem zažil minulý týden v Ružomberku na Šelce. Běžně toto zažívám, jo? Prostě jdeš tankovat a musíš čekat, než si nějací blázni nakoupí kdejaké kraviny. A musíš akceptovat to, že oni prostě nejsou schopni zaparkovat ty svoje křápy někde na parkoviště, který proto je vyhrazené. No, přátelé, já to vzdávám, tady se uvolnili stojany, takže já to vzdávám. Já se jdu přesunout vedlejším stojanům. Mám sto chutí tomu člověku něco říct. Jo, vem si to, já to sem hodím na ten naftový stojan, vlastně na tu čtyrku. A k té pětce, no, možná nějaký Fiat Seicento se tam vejde. Pokud přijede osoba, tak prostě neotevře dveře, nedostane se ven. No, takže natankované, hele, viděli jste sami. Ten týpek s tím bavorákem, s tou jeho kozou, co tam měl, ty tam normálně dělali nákup hot dogů snad pro celou rodinu. Nic. I ten pán z té obsluhy mi říká, hele, nic s nima nenadělám. Upozorňuju ty lidi, proč to dělají, ať to nedělají, ať neparkují, když si jdou koupit nějaké kraviny na stojanech. Nic, ještě že mu vynadají dokonce. Jo, tak víš co, každej jsme nějakej a nenaděláš s tím nic a rozčilovat se kvůli nějakým kreténům, to nemá cenu. Takže, přátelé, co já teď udělám? Firmy v Českých Budějovicích, které mám na vykládku, začínají až 10 hodin. Máme 9 hodin, 25 minut. Takže já jedu směr Český Krumlov, vykopu zboží mimo Českých Budějovic a pak se sem jakože elegantně vrátíme. No, takže já mám vyložené, jsme nějakých 20 km od Českých Budějovic, takže toto jsem vyložil a valím zpátky do Českých Budějovic na ty vykládky, kde zákazníci začínali o 10. Takže já doufám, že už jsou v práci, že už se rozkoukali, že už dali ranní kávičku a že to tam úspěšně všechno dobojuju. Tady není připojovací pruh, tady musím dát pozor, ale v dálce nevidím žádná světla, žádné auto, to tady bývá hodně málo takováhle situace, to tady nebývá, většinou tady musím vždycky zastavit, ale dneska nic nejelo, ku podivu. No ale k dešti se nám přidal i silný vítr, takže zase bude krásný v uvozovkách krásný den, uvidíme, jak to bude vypadat na Šumavě.
Hola, hola, takže my se, vážení diváci, nacházíme na Šumavě. Já jsem vyložil volary, opouštím městečko Volary a přesouvám se zpět směr České Budějovice. Já jsem jel vlastně k nejvzdálenějšímu zákazníkovi této šumavské trasy a vlastně přes Prachatice jedeme vlastně naspět do Českých Budějovic. A rozvoz bude kompletně ukončený, kompletně vyvezený, kompletně vyložený. Tady vlastně v těch Volarech dostal jsem informaci, že zákazníkovi to zboží spěchá, že ho prostě strašně nutně rychle potřebují, protože a poněvadž mělo přijet už minulý týden, to jsem tady byl také, ale zboží nebylo vyrobené, takže vlastně ten koncový zákazník na to čeká, tak paní mě prosila, jestli bych to nějakým stylem nedokázal pořešit. No tak proč ne, víš, jako když se s tím zákazníkem domluvíš, když se dohodneš s paní obchodní zástupkyní, prakticky žádná zajišťka navíc. Je potřeba jen, aby se ta informace ke mně dostala. A já to pak pořeším, no, to jako není problém. Ono zase ne vždycky to jde, jo, ne vždy se takováhle akce dá udělat. Kolikrát ten rozvoz je takový, že prostě tím místem jenom projíždíš. Ale dnes vlastně ta trasa je tak nastavená, že se to tady vlastně v tom jihočeském kraji a i tady na té Šumavě tak křižuje dokopy do sebe, že vlastně není problém to různě popřehazovat a zaměnit vlastně ty místa těch zastávek, těch vykládek. A hlavně je to takové zboží, že i na tom autě už jsem v situaci, že se k tomu dostanu. Jo, kdyby to bylo na začátku rozvozu, kdy máš auto nafulované, naplněné, tak samozřejmě to je zase jiná věc. Jo. Přerovnávat kvůli, dejme tomu jednomu balíku celé auto, to se prostě nedá. Ani ten balík by si nenašel. Jo. Takže takto jsme to udělali. Zákazník maximálně spokojený. Dokonce jsme to stihli ještě před polední pauzou. Takže zákazníci odcházeli na oběd, je vlastně 12 hodin, 12 minut, já jsem to stíhal jen tak. No a zbývají mi vlastně ještě 4 vykládky. Jsem na D3, směr Praha. Jinak přátelé, kamarádi, dneska je 1. února a mně na Facebooku vyskočila připomínka nebo vzpomínka. Přesně před rokem jsem začal točit a vytvářet ta svoje videa. Takže je to přesně rok, co spolu cestujeme po České, po Slovenské republice. Rok, co jste se mnou na cestách. Rok, co se věnuju tvorbě dodávkářských YouTubeových videí. Takže bychom dneska mohli slavit, co vy na to? Jinak přátelé, kamarádi, vážení diváci, kdo sledujete moje videa a videa se vám líbí, tak poprosím, dejte na tom YouTube pod video like, ťukněte tam na to tlačítko odebírat, dejte odběr, aby vám další moje videa neutekla. Abyste vždy měli včas informaci, že já jsem nějaké nové video vlastně přidal, zveřejnil, zviditelnil. Máme tam nějakých 540 odběratelů. Super, děkuji vám všem
všech si vás vážím, díky i za komenty, které mi posíláte. Snažím se, když tam jsou nějaké dotazy, snažím se na ty dotazy i odpovídat. Hodně z vás mi píše i na sociálních sítích, na Instagramu nebo na Facebooku Oravská strela. Mě to těší velice, vidím kamarádi, že mám i spousty fanoušků tady v těch lokalitách, kde se s autem pohybují, a to jsou jak Čechy, tak i Slovensko. Díky, díky moc. Takže přátelé, kamarádi, já se vám hlásím z Prahy, z logistického centra. Já mám naložené, tak jak jsem avizoval včera. V Praze jsem přespal, do polku jsem měl takovej free time, měl jsem čas vlastně na to, abych opravil světla, abych opravil to, co vlastně mi přestalo svítit. Tomu jsem se pověnoval. Přátelé, všechno funguje. Momentálně mám naložené a opouštíme logistické centrum v Praze. Čau, měj se, ahoj. Kluci mě tady už poznají. Opouštíme logistické centrum v Praze a valíme noční linku směr Slovensko. Jedeme do Žiliny, takže de facto domů. Zase, jako minulý týden, vykládka je dohodnutá, je to všechno avizované, takže čekají na mě, já přijedu, vyložím a práším domů a víkend přede mnou. Přátelé, máme pátek, tento týden to dobojujeme a jdeme oddychovat. No kamarádi, já jsem jen vyjel z logistického centra a rychle, urychleně vypínám všechna světélka. Hele, tady je 50 a tady kluci policie měří rychlost. Já doufám, že nečekali na mě. Doufám, že nečekali na mě, a pokud čekali, tak mají smůlu, protože jsem to všechno pozasínal, všechno povypínal. Ještě, že tam byl ten semafor, hele. A že jsem chytil červenou, protože jinak bych je asi neviděl a vletěl bych tam, všechno vysvícený, určitě by si na mě smlsli. A při pátečku na to nemám náladu. No přátelé, takže já jsem měl telefonát s panem šéfem, volal mi pan šéf, protože kdo je pozorný, tak vidí, že už mi tady delší dobu na palubní desce svítí oranžový klíček. Přátelé, musím jít s autem na výměnu olejů, filtrů, prostě pravidelná údržba, tak pan šéf mi telefonoval, že mám už všechno dohodnuté, domluvené na pondělí ráno, tak jsme dolaďovali termín servisu, respektive jak to uděláme, kdy tam mám být, takže proto ten telefonát. No a já pokračuju ve své jízdě, už se přibližuju Hradci Králové, už se nám i daleko víc setmělo. Mohl bych zapnout svoje vábničky, svoje lucerničky, pro hejtery, svůj rumunský, nebo jak to tam píšete, balkánský cirkus. Jako přátelé, děkuju všem za komenty, já si vážím komentů i hejterů. Komentáře hejterů mě posunujou, nakopávají dopředu také. Takže víš, já říkám, každý má nějaký svůj styl, každý má nějakou svoji úchylku, každý má nějaký svůj koníček, já dělám to, co mě baví. Mě baví tady ta práce, mě baví toto auto. A ty moje kamionácké kvazy, nebo jakoby kamionácké tuningy, to je prostě moje věc. A komu se to nelíbí, ať si klidně otevře okno. Jak se říká, slušně povedané, slušně řečené. Ne, hele, jako 100 lidí 100 chutí asi tak, takže já to beru absolutně v pohodě. Ale mám samozřejmě kromě spousty fanoušků, podporovatelů, mám i spousty hejterů. Lidi, kteří mi píší negativní komentáře, nenávistné komentáře, ale i to patří k životu člověka, který tvoří YouTubeová videa, který se takto zviditelňuje na sociálních sítích, takže hele, úplně na pohodu, úplně v pohodičce.
blíží se nám léto, blíží se nám kamionácké festivaly, blíží se nám kamionácké srazy, takže já už mám v hlavě další nápady, další věci, které na tomto autě chci ještě zrealizovat a postíhat. Samozřejmě chci doplnit svoji výbavu i o ten takzvaný merch, to znamená nějaké propagační materiály, suvenýry, oravské strely, aby jsem vám mohl i něco rozdávat, aby si moji fanoušci mohli i něco odnést. Nevím, možná něco koupit, jestli nechám vyrobit nějaké věci, které potom budu prodávat, nevím. To ještě nejsem úplně rozhodnutý. Já chci jít spíš cestou těch samolepek, takových letáčků, plakátů. Baví mě i focení aut, kamionů. Víte, že jsem amatérský fotograf. Mám zrcadlovku, mám k tomu poměrně dost objektivů, takže chodím i fotit auta. Takže z těch materiálů, které mám k dispozici, bych chtěl vytvořit něco. Možná nějaký kalendář, možná nějaký sešit. Uvidíme. Nechte se překvapit. Máme teprve únor, ale každopádně letos 2024 vidíme se na srazech, vidíme se na kamionáckých festivalech. Průběžně budu zveřejňovat, oznamovat, které akce to budou, kde vlastně přijedu, kde se uvidíme. Tak už jdeme na finále a poslední kolik zní. To všechno se chystá spoust lidí a najednou už jen pár taktů se zpívá. Až plán nastane v sále, ať nejdem domů zkroužení, ale lepší náda, ať po nás tu zbývá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem, se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak tady jste kousek chváli i nás. My už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za střílem a možná i kouzelník, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou.